Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo bych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte. Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Když jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozlišnými způsoby od namaste přes Obezajáde, no jo, z Anděli hvězdného Avalonu, přes ahoj a papa, a kdo ví co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty jak nahoře, tak dole. A s těma... To vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle se já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten ořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, Ježišmarja, Radžníši, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt divíš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tohle ta karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v téhle sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, ale ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole, to nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude a říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným. Jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát. Asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Radžníši, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje kumra z duchovního oltáře. Tak jsem se na ní otočil jako... Ježíš Maria, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy a návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není. A hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady.
Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. A skoro mi to připomíná kartu, a já si ji tady najdu. A bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce. Ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát. Krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. A volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát, a on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Říkám, no ne sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí. A já kvůli tomu nemůžu spát. A třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo. Jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný, ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. A říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádný hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak. A ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. A pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Si říkám, blíženci, jestli já se dneska dostanu do kina. To je taková starost věžce za stolkem. Jestli já se dneska dostanu do kina. Protože dneska točím siderický kompas, ještě to musím sestříhat a teď mi to tak letí hlavou. Říkám si, stihnu to. Stihnu se dostavit do 7 do večera do kina, ještě mám jít vyvenčit Amálku. No, tak uvidíme. No, tak, podíváme se, jak to tu máte, blíženci. No, musím říct, že je to takový nic neříkající zatím. Aspoň tam jsou dva pevný body, na začátku a na konci, a mezi tím to tak nějak. No, ale
Pravda je, že z vašeho nastavení mám dojem. Jdete tím měsícem z pevného bodu do pevného bodu, je to takové všelijaké mezi tím, ale je to, jako byste se brouzdali vodou a najednou si ukopli palec ve vodě, protože jste neviděli, co palec, narazili kolenem, protože tam je najednou nějaká trubka. Setkání s takovou trubkou, skrytou pod hladinou vody. Takže pozor, rybáři, a pozor, kdo ještě, skokání do vody. I když skokání do vody by spíš na tu trubku narazili hlavou, ale nebudu tady čmárat na zeď nějakého strašáka, že? Jenom to byl popis toho překvapení, jakože tak to jsem teda nečekal, že teda bude tenhle zásek. Je to jako kdybyste si udělali malý vhled do svých věcí, jo, že počítáte s tím, že to tak nějak jako projdete, ale vlastně nepočítáte s tím, že něco je skryto pod hladinou vody. Je to osudové, přátelé. Takže hraje tady roli osud. To znamená, ano, i kdybyste ten vhled udělali, tak to tam nebude zobrazené, protože osud chce, aby se to stalo. Osud nechce, abyste se tomu vyhnuli. Takže máte být v klidu. Nemáte si to pak vyčítat, že se to stalo. Tak to jsem teda nečekal, že tohle vybouchne. Nemohl jste to čekat. Nemohla si to čekat. Jo, nešlo to. Nešlo se tomu vyhnout. Tak to jsem teda nevěděla, že mě vyhodí z práce. Nešlo mít dopředu žádné indicie. Buď v klidu. Na to nemůžeš. Prostě se to stalo. Mělo se to stát. Má to svoje důvody. A jedním z nich je odpočinout si a začít hledat nové obchodní kontakty. Vyloženě tady jsou nové obchodní kontakty na obzoru. Jo, tamhle vidíte ty dvě lodičky spojený. A možná se spojíte se střelcem. Jo? Jestli to je pro někoho relevantní informace, pro mě nikdy tyhle ty informace relevantní nebyly, ale pokud někdo je na to, tak tady má, že to je střelec. A je to také o tom, že hledám něco, nějaké nové místo, a je to stažené k práci, takže to bude asi po pracovní stránce, a hledám místo, kde budu jako v přátelském kolektivu. A ptám se svých přátel po práci, protože možná i bych mohl pracovat s kamarádem. Mohl. No, ale taky tady je právě zmíněný, že s nějakým kamarádem se rozcházím, jo, že nebo s kamarádkou, je to tady spíš stejnopohlavní, jo? Že takový to, tak jsme se pobavili ráno u kafička, jdeme pracovat, takže už spolupracovat nemůžeme. A nebo, mě vylili, tady zůstanu sama. Takže tady je rozchod, jakoby přátel skrze práci, je to osudové, nešlo to předvídat, ať tak nebo tak je to konec, ale ano, znovu se mi tady vrací ty přátelé, souputníci, hledám nové místo, kde se budu cítit jako doma. Ano, ale taky je tady proměna, mimochodem, kolektivu z ženského na mužský. Však si na to podívejte. No ne, máme tady muže. Tady máme ženy. Takže z ženského kolektivu do mužského, nebo naopak, je to obecný výklad. A není tu vyloženě finanční pohoda, to ne. Jsou tu nějaké závazky, musím zaplatit účty, tyjo, teď mi zrovna chybí nějaký korunky, ale dá se něco omezit v takovém tom, takových těch výdajích, třeba jako, že jdu do kina. Tak prostě nepůjdu do kina. Tak si prostě nekoupím ten večerník, krém na oči, tak si prostě nekoupím ten krém na boty, tak si prostě odpustím tady ty vlčený ubrousky. Jo, že vlastně se to, ta finanční situace bude moct dát ukočírovat. A pokud ta finanční situace je ještě horší, jakože z ničeho vám ještě kus uberou, tak tohle to je, že pak se tady objeví jako podpora. Jo, že to není, že by vás nechali ze zhora na holičkách, když je to daný tím osudem. Jo. Taky se tady má něco, a máme tady návštěvu mrtvých, jo? Máme tady babičku, doslova do písmene. A v době, kdy se necítíte úplně ve své kůži, babička přichází a obnovuje pocit
vašeho vnitřního směřování. A to je to, co říkám, že tady máte pevný bod a pevný bod na konci a mezi tím to je všelijaký, ale v té době všelijakosti k vám promlouvá babička. Tak co vám asi chce říct? Cero. No vyloženě, no podívejte se na to, kdybyste chtěli, aby ty karty takhle vedle se vypadly. Cero, poslouchej mě dobře, jo? Máš všechno, co potřebuješ. Tak si na chvilku sedni a vydechni. A nezbírej síly. Peníze budou. A vztah bude taky. Partnera máš, pokud ho máš, podpoří tě. Pokud ho nemáš, najdeš si. A je tady takové jako ujištění. Ujištění té babičky, že všechno bude dobrý. A to není, že vás ujišťuju já jako věštec. To je, že vás ujišťuje ta babička. Ujišťuje vás o tom, že se uzdravíte, že budete mít peníze. Ujišťuje vás o tom, že budete mít hezký vztah. A promlouvá k vám vyloženě jako babička. Takže by měla říkat vnučko, ale tady to je skoro jak když mluví ke své dceři, jo? Že... Takže může to být i maminka potom, jo? Když říká dcero. Není to náhoda, tyhle ty promluvy. I synu může říkat, i synu. Ale ten odpočinek, to zastavení, to tady je nutný. Tam je meditace, tam je ohlédnutí zpátky, já se i ohlížím zpátky. Ohlížím se zpátky... Co se mi podařilo? Co se mi podařilo? Co, kam jsem došel na té své pracovní cestě? Sesumíruju si to. Jako kdybych psal životopis. Jako kdybych se chtěl ucházet o místo v nějaké společnosti. No zajímavý. Teď jako jsem se zastavil. Teprve teď, když jsem tohle všechno odpovídal, tak cítím klid. Předtím tady bylo to na vodě, nevidím kouř, takový jako zmatený. A teď, když jsem tohle řekl, tak jako se cítím v klidu. Nemusíš být na výsluní jen ty. Tak se na to pokrýváme dál. Poukaž na to dobré v druhých. Nech je chvíli slunit. Nepřetahuj se o věci jak malý. Nelpi tolik na úspěchu. Je-li tvůj, přijde sám, co se pořád strachuješ. Ale to je přesný, jako. To je přesný v tom, že nám to vysvětluje, proč se tohle to děje. Jo, že nejde o to, abyste byli vy na tom výsluní, tím, že odcházíte, někdo jiný se dostává na výsluní. Nemáte si chtít podržet tu pozici, máte ji přenechat někomu jinému, nepřetahuj se o věci jak malý. A je-li ten úspěch váš, přijde sám. Takže můžete v klidu chvilku odpočinout. Co se pořád strachujete? Důvěřujte, že si můžete odpočinout, že můžete nabrat síly, že vyděláte a že budete mít pěkný vztah mezi dobí odpočívání. Takže ten čtenář vlastně je pro vás o tom být v té pozici bílého stromu, který ozařuje měsíc. No, super. Dovolit si to. Je to takhle vlastně, teď mě to tak napadá, to je vlastně tady ten keříček můj. Možná byste si měli taky jako i pořídit, aby vám to připomínal. No, my se uvidíme příště. Pa, pa.